Equal Pay Day. Jsem tady dneska poprvé a přišla jsem sem proto, že mi připadá důležité nabrat nějaké zkušenosti nebo respektive hlavně vidět, že jsou tady ženy, které řeší úplně stejné problémy, jako řeším já, že jsou to úplně obyčejné ženy, byť jsou třeba v biznisu úspěšné a určitě bych doporučila, aby sem ženy ostatní přišly načerpat inspiraci a energii.